специальной военной операции. Ее цель – защита людей на протяжении 8 лет. 24.2.2022 Rusko právě zahájilo válku proti Ukrajině. S ruskou invazí však stále častěji ve společnosti rezonuje jedna otázka. Daleko od konfliktu, až za atlantickými vodami, totiž leží impérium, které mnozí považují za mnohem větší hrozbu než samotné Rusko. V dnešním světě jsou Spojené státy americké, ekonomická a armádní velmoc. Ale proč tomu tak je? Aby jsme mohli na otázku odpovědět, budeme se muset vrátit v čase. A to až do roku 1776, kdy jedna malá kolonie v Americe vyhlásila nezávislost na britské koruně. A po intenzivních bojích stvrdila svoji nezávislost v Paříži v roce 1783. Zrodily se Spojené státy americké, které si zakládaly na svobodě a na demokracii. A taky na tom, že se je každý muž roven a všichni mají stejná práva a svobody. Tedy skoro všichni. Menšiny a původní obyvatelé taková práva neměli. Lidé černé pleti byli otroci a původní obyvatelé byli vyháněni do rezervací a vražděni. Tady je však důležité podotknout, že i přesto, že je genocida indiánů připisována právě Spojeným státům, většinu zločinů, vraždění a zotročování páchaly hlavně evropské koloniální velmoci. A to dávno před tím, než Spojené státy vůbec vznikly. I díky vyhánění indiánů se Spojené státy v prvních 100 letech své existence rozrostly několikanásobně. Odkoupili Louisianu od Francouzů a Aljašku od Rusů. Vedli několik válek a dokonce i jednu občanskou válku, která byla vyvrcholením neschod ohledně přístupu k otrokům, kdy Sever chtěl otroctví zrušit a jich naopak zachovat. No, ale Sever nakonec vyhrál. A tak se stalo, že Spojené státy byly na konci 19. století nejsilnějším hráčem v celé Americe. A tady začíná jeden velký problém. Až do této doby se Spojené státy držely myšlenky George Washingtona a do světa se moc nepletly. Řešili hlavně svoje záležitosti a svoji zemi. To se však mělo změnit a bývalé kolonie se zachtělo mít vlastní kolonie. A ta první vznikla tam, kde byste to asi nečekali. Havaj je ideálním místem na dovolenou a 50. státem USA. Co kdybych vám ale řekl, že Spojené státy tuhle zemi dobily, a to kvůli jedné jediné surovině. Pojďme se vrátit v čase do 19. století. Havaj je samostatná země v čele s královnou a drží jednu důležitou obchodní komoditu – cukr. Američani začnou do Havaje migrovat, založí tam továrny a na cukru vydělávají obrovské peníze. Tihle migranti mají potomky, kterým ale dobrý biznis nestačí. Chtějí zemi ovládnout, aby jejich obchod cukrem byl ještě jednodušší a ještě efektivnější. A tak založí ozbrojené milice a zeptají se Spojených států, jestli by nemohli přijet s armádou a s námořnictvem. Spojené státy milicím vyhoví a svrhnou vládu Havaje, kterou nahradí za proamerickou vládu, která následně požádá o anexi, jinými slovy o obsazení Spojenými státy. A v roce 1898 tak Havaj ztrácí svou suverenitu úplně, i přes protest většiny obyvatel země. Teď si možná říkáte, proč mluvím o Havaji. Jeden ostrov přece nedělá z USA tyrana a měli byste i pravdu. Až na to, že těch ostrovů bylo víc. Mimochodem, byl bych moc rád, kdyby bylo i víc odběratelů. Takže pokud máte rádi moji tvorbu, budu rád za odběr. Kde jsme to byli? Jo. Takže v roce 1898 se pomalu hroutí španělské poslední kolonie. Na Kubě, Filipínách, na Guamu a v Portoriku. No a Spojené státy dostanou geniální nápad. Pomůžou koloniím v boji o nezávislost a až kolonie boj o nezávislost vyhrají, tak i Spojené státy obsadí. Že to nedává smysl? No, nedává, ale to není to nejhorší. Takže Puerto Rico, Guam a Filipíny jsou součástí Spojených států. Tak to alespoň můžou volit prezidenta, mají zastoupení v senátu a mají stejná práva jako lidi v Americe. No, ve skutečnosti nemají ani jedno z toho. Tato území jsou totiž takzvaná nezačleněná území Spojených států. V podstatě nemůžou o ničem rozhodovat, ale musí se řídit zákony USA, čili v podstatě kolonie. A věřte mi, rád bych mluvil v minulém čase,
a tahle věc je stále aktuální. Filipíny sice získaly nezávislost, ale Guam nebo Puerto Rico stále spadají do těchto nezačleněných území. Takže tady to máte, Spojené státy mají vlastní koloniální impérium, podobné jako měly evropská impéria. Byť nutno dodat, je značně menší. Mimochodem, když už jsme u té Evropy, co se tam vlastně začátkem 20. století děje? Co se v Evropě dělo, byla první světová válka, která vypukla v roce 1914 a pro Německo měla znamenat rychlé dobytí Francie a Ruska. Ani jedno se však nepodařilo a fronta po pár týdnech uvízla na mrtvém bodě. A zprávy, které přicházely z druhého břehu Atlantiku, Německu taky zrovna moc naděje nedodávaly. Šuškalo se totiž o přímém zapojení USA do války. Německo ale chtělo USA překvapit a tak poslal telegram do Mexika, ve kterém v podstatě naváděli Mexiko k invazi do USA. Jenže Britové telegram zachytili a předali ho Spojeným státům. To byla pro Spojené státy poslední kapka a tak v roce 1917 vstoupili do války proti Německu. Jestli doteď Německo mělo pramalou šanci na průraz, tak teď už nemělo žádnou. A díky americkým jednotkám v Evropě se rozhodlo podepsat ponižující mír. Mimo jiné i díky kolapsu centrálních mocností vzniklo Československo, o což se zasloužila kromě odboje a legií zejména politika amerického prezidenta Woodrowa Wilsona, který prosazoval právo na národnostní sebeurčení. Takže dobrá práce! Poprvé jsou Spojené státy v tomhle videu prospěšné. Tím ale účast USA v Evropě končí, vojáci se vrací domů a následujících 20 let bude potichu z popela znovu povstávat ponížená a poražená velmoc. Píše se rok 1939 a jednotky Třetí říše překročily hranice do Polska a oficiálně tak rozpoutali druhou světovou válku. Evropskou pevninu však Němci díky efektivní vojenské doktríně Blitzkrieg dobíjí neuvěřitelně rychlým tempem a s pocitem nepřemožitelnosti Hitler napadne Sovětský svaz. Pocit bezpečí se ale rychle mění v paniku, protože s japonským útokem na Pearl Harbor 7. prosince 1941 vstupují do války Spojené státy, které mají zásadní vliv na průběh války, sami posílají zbraně do Británie a do Sovětského svazu a hrají klíčovou roli v bojích o Afriku, západní Evropu a taky v bitvě o Pacifik. Ve které po 4 letech zasadili Japonsku poslední ránu svržením 2 atomových bomb na Hirošimu a Nagasaki. Což mnoho lidí považuje za zbytečně brutální. S čím se dá souhlasit, pokud nevezmeme v úvahu druhou možnost, kterou Spojené státy měly. A to tvrdý boj o každý centimetr půdy, hlavních japonských ostrovů, kde bylo připraveno přes 3 miliony mužů, tyhle boje by byly krvavé a dlouhé. A když vezmeme v úvahu, že boje o poměrně malé ostrovy v Okinavě a Iwo Jimě trvaly měsíce, tak boje v Japonsku by mohly trvat i několik let. Dá se tedy říci, že i přes kontroverze, kterou bomby vyvolaly, zabily stále méně lidí, než kdyby se Spojené státy rozhodly pro cokoliv jiného. S atomové bomby se však v roce 1945 dělalo špatně ještě jedné velké velmoci, což nás přivádí do poměrně chladného období. A právě tady měly být informace o studené válce, o moderních převratech a o moderní době. Nakonec jsem ale zjistil o věcech, o kterých ani vy nevíte, že je Spojené státy dělali, to vám garantuju. A chci jim věnovat víc času a jedno samostatné video, proto jsem se to rozhodl rozdělit na 2 části. Tahle ta první část, více historická, a druhá část, která se zaměří na studenou válku a hlavně na moderní dobu, kde Spojené státy hrajou docela velkou roli v hodně převratech, v hodně věcech, a chci o tom mluvit trošku víc dopodrobna a do jednoho videa, aby se mi to nevešlo. Děkuju členům za podporu, vám děkuju, že jste video sledovali, pokud máte jakoukoliv konstruktivní kritiku, tak ji hoďte do komentářů, vážím si ji. Pokud máte cokoliv na srdci, hoďte to do komentářů, vážím si toho a vidíme se zase příště. Zatím ahoj.